Dobrý den, ve studiu eSport.cz. Po skončení zápasu Viking Stavanger Sparta Praha neskončilo to pro český klub vůbec dobře, protože norský celek postoupil do třetího předkola konferenční ligy po nevídaném kiksu. V 92. minutě skóroval Mai Traoré. My si celý zápas rozebereme znovu jako v předchozích dvou vstupech s fotbalovým internacionálem Ladislavem Vískem. Dobrý den, pane Vísku. Dobrý večer. A taky s redaktorem deníku Sport, Jirkou Feiglem. Ahoj. Dobrý večer, ahoj. No, jsme toho plní, je to čerstvý. Pan Vízek může rychleji znat pivo, ale teda opravdu stávat se nadšený nebude. No, můžu říct, že jsem čekal všecko, ale tohle to ne, můžu říct, že jsem pořád ještě, pořád jako kdybych tomu nevěřil. Opravdu jako kdybych tomu nevěřil, že můžou prohrát po takovémhle dvou zápase takovouhle chybou Sparta, a můžu vám říct, že to bude mít takovou kaňku na celý sezóně, že to budou nedozírné následky, a můžu říct, že ač nejsem Sparťan, tak je opravdu je lituju, protože tohleto jsem jim nepřál. To si fakt nezaslouží žádný tým. Teďka v této situaci, co se stalo blbě, Jirko? No, já myslím, že to byl souběh chyb. Já vidím, nechci dávat procenta, ale vidím to víc trošku na Hanskovi. Podle mě nesmyslně si stáhnul balon pod sebe, už tím ztratil nějakou vteřinu, ten hráč ho tam mírně atakoval, pak se nepodíval, kde stojí Holec, a ještě k tomu poslal pomalej balon. Takže vlastně, no a Holec stál ještě podivně trošku. Nepřesunul se vlastně směrem tam, už, kam Hansko čekal, že už se dávno trenéři v rankách říkali, že neplatí taková ta stará poučka o tom, že by malá domů nesměla jít na bránu, protože ty kluci už umějí tak dobře kopat, že by se to mělo zvládnout. No a jako já jsem to dlouho neviděl, něco takového, to je hrozný, pro Spartu je to hrozný, protože podala mnohem lepší výkon než minulý týden. I když ke konci byly Norové trochu lepší, ale prohrát po takovém kiksu ještě kapitána. Víte, já tadyhle z toho nejsem přivržencem, tadyhle z těch machrovaček vzadu. Podívejte ze Slavie, jak to vycvičilo golmany, jak prostě já toho nejsem přivržencem, tohle to se musí hrát jednoduše, kor v 90. minutě. To prostě je selhání Hanska i golmana, protože to se nedá omluvit, prostě to muselo jít dopředu v 91. minutě dokonce už, a byl pokoj a bylo prodloužení, a určitě věřím tomu, že Sparta by postoupila, i když na penalty, a ten golman vypadal teda velmi dobře, ale takovýmhle golem vypadnout, to je hamba. On tam vlastně, Dominik Holec, vybojovával ještě ten balón, paradoxně, že jo, v té situaci, a stalo se tam vlastně i to, že teda, když se na to mám kouknout nějak systematicky, tak ten stoper automaticky očekává, že už se prostě teda brankář přesune do zhruba té pozice, do jaké přihrával teda David Hansko, podle tebe, Jirko. Já si myslím, že nějaký automatizmy tam jsou, ale Hansko měl tolik času, že přece měl vidět, kde ten Holec stojí, jako takový fotbalista jeho formátu. A opravdu udělal obrovskou chybu. Jo? A ta chyba může stát Spartu celou sezónu. To bude. Já si myslím, že si ani nevšim ještě ke všemu toho útočníka norského, že ho nějak podcenil, protože ten vyletěl, on si ho nějak nevšim, a bylo to lajdácky zahraný, a prostě tohleto se nesmí stávat, a stalo se to kapitánovi, nejzkušenějšímu hráči Sparty, který nehrál vůbec špatně, který si drží tu formu vlastně dost dlouho, a vidíte, co se může stát. No, stalo se teda to nejhorší pro Spartu. Jaký to pro ně bude mít důsledky, Jirko? No, to mluvili jsme o tom před zápasem, že se může stát, že se najednou všechno překlopí, ale v tuhle chvíli tomu úplně nevěřím, protože Sparta spadne do nějaký hrozný jako deprese, stoprocentně. Pan Priske ztratí nějaký hájení, protože mluvili jsme o tom, když jsme se dívali na zápas, souhlasím s panem Vískem naprosto, že on ten manšaft roztříštil příliš mnoha změnami v krátké době.
Taky Norové měli druhou půlku druhého poločasu měli navrch. A myslím si, že to množství střídání s tím už se souviselo. Sparta. My jsme říkali, že už se to musí někdy prolomit, ale se to neprolomilo, takže jako já už fakt jako, ale jaký to bude mít přesný důsledky, Martine, to je těžký strašně říct, jo? Co když v neděli smetou Liberec 5-0 a najednou bude sluníčko. Jo? Rok bez poháru, já myslím, že na každém z našich pohárových účastníků je znát, jak si lebeděj v těch pohárech. Prostě Sparta na to bude muset zapomenout a je to obrovská škoda, protože svým způsobem to je náš nejslavnější klub a podívejte, kolik to říkali moderátoři, že nevyhrál venku 14 zápasů. Tak mají 15. a ještě s takovouhle kaňkou nakonec, protože nepostoupit přes Viking Stavanger, za mě je to skoro se dá říct, že ostuda a já myslím teda na rozdíl od Jirky, že Bryského ještě budou hájit trošku, ale přijedou teda v pochmurné náladě a budou muset ukázat, že první 3-4 kola ve Spartě, že se tam něco stalo novýho, protože ale možná to měli špatně natočený na těch raketách, nebo co si to pouštějí na tréninky. Já jsem z toho špatný, já vám můžu říct, že mě to vykolejilo a skoro tomu nevěřím. Může být pro to hájení podstatná i ta skutečnost, že ten gól, který nakonec rozhodl, padl po takhle nepředvídatelné individuální chyby. A nebyla to taková ta blamáž jako třeba se Subodicou nebo s Crvenou zvezdou? Strašně to smetlo ten zápas, jo, protože ten výkon si myslím velkou valnou část byl dobrý, velmi slušný. Já samozřejmě nemyslím, že by Priského vyhodili, jo. To je nesmysl, ale spíš takový ten náhled na to, ta nálada, že jo, oni najednou, Martin, ty si o tom mluvil, že po tom prvním zápase byli prostě spokojení, když hrají 0-0 a teď najednou tohleto a ještě takováhle šlehá. Samozřejmě Priské za tohle vlastně jako nemůže to prostě, jako trenér tohleto přece nemůže ovlivnit, jo. Ale bohužel to ještě udělá takhle zkušený hráč, takováhle hvězda. No. Víte, lidi si řeknou po tomhle tom, že je jedno, jakýho máte trenéra. Jestli ho máte dánský, nebo francouzský, nebo německýho, co tam chtěli. To je úplně jedno, jestli tam sedí nějaký pitomec, nebo nějaký věhlasný trenér, když vám udělá takovouhle chybu, jak tam může sedět nejlepší z nejlepších a Antonioni a stejně se tohleto stane, to se prostě nesmí stát. Proto si myslím, že Bryske za tohleto samozřejmě nemůže. Za takovouhle fatální individuální chybu svého kapitána, ale půjde to trošku s ním, protože, jak říkala Jirka, mi se taky zdálo, že toho střídání bylo až moc a to mužstvo ztratilo takovou kompaktnost a takovou v tom zápase, lineu, že těch střídání bylo moc. V tomhle tom zápase, ten druhý poločas už převzala iniciativu ten Viking, protože ty naši hráči, než se okoukají, než se trošku zapotějí, než chytějí ty tak je konec a ten Viking byl lepší jenom díky tomu. Takže mně se tohle to moc nelíbilo, ale jako opařený asi zůstanu. A ještě musím podotknout, že musím zahodit tiket 1000 korunový a už nikdy na Spartu nevsadím. No. Nevsadím. Už jsem řekl. Ale samozřejmě jste neřekl, co konkrétně a v jakém kurzu a s jakýma příležitostmi. No nic, to jsme to trošku odvedli na tu jako odlehčenější notu. Ale Jirko, pojďme si to trošku shodnotit celkově vlastně ten dvojzápas. Protože ten nástup měla Sparta v obou utkáních dobrý a pak se to postupně vytrácelo, trošku se to slévalo do takové křeče. Teď vlastně taky, druhý poločas, málo co tam teda ze strany Sparty bylo stejně jako v prvním utkání. Proč? Já z toho mám můj první jako, nebo hlavní dojem, že pan Priske za ten týden jako s tím týmem něco udělal, že to zvládl, jako, že se to zvedlo. Jo. A bylo to fakt výrazně lepší. A ten druhý poločas já opravdu mám takový dojem, že těch změn bylo
ještě bylo v několika slotech, že jo? Takže ten manšaft, vemte si Daňka, Daněk šel na pravou zálohu, potom se přesunul na svoje místo do prostředka, když šel Karabec dolů a myslím, že končil na, ne, zůstal tam vlastně, jo? Ale měl za 5 minut dva posty. To prostě ten tým to rozbilo úplně, jo? A hrozně mě to překvapilo i kvůli tomu, že ten zápas spěl k tomu, že bude remíza, že se půjde do prodloužení. A na hřišti nebyl Kuchta, jo? Na hřišti nebyl Wiesner, jo? To jsou reprezentanti, jako to, mně přišlo tohleto jako špatné rozhodnutí, ale na druhou stranu si myslím, že pan Priske opravdu za ten týden něco zvládl, tak třeba se od toho Sparta odrazí, od toho výkonu v prvním poločase a v části druhého. Proč myslíte, že Brian Priske střídal tak moc, že třeba i Jan Mejdr za podle mě docela dobře hrajícího Tomáše Wiesnera směrem dopředu pomohlo, nebo jako respektive co myslíte, že zatím mohlo být? Víte, já musím říct ze své zkušenosti trenér Vejvora, my jsme měli strašně těžký zápasy pohárový. Hertha, Stuttgart a nevím, fakt jsme hráli se, a ten hráč, to jim se zkušenost, když tam je, tak je v nějakém tranzu a je ve hře. A tohle se mu nepovedlo, protože ty kluci, než opravdu vstoupili do zápasu myšlenkově a ještě vám nezaberou úplně, protože rozcvičený taky nikdy nejsou úplně na 100%. Takže ta kompaktnost se ztratila a to si myslím, že bylo strašně, protože ty převzali iniciativu Viking a hráli oni a mě překvapilo, jak najednou začali umět útočit. Takže viděli, že už to museli otevřít, že ta Sparta byla méně nebezpečná, že ty kluci do toho nějak nezapadli, nevpluli do ty nálady a už ten obrázek byl jinačí, ale ta Sparta, jak jsme říkali, v tom dvojutkání byla lepší. Někdy ve sportu tak to je, že i lepší prohraje a tohle byl ukázkový zápas na to, jak se to dá prohrát, i když stále říkám touhletou fatální chybou, která to jde za jedincem. Takže jako já jsem byl přesvědčený, že Sparta i přes to, že už byla rozbitá, roztříštěná, tak by to na ty penalty dotáhli a tam už je to loterie, jo, ale tam byla šance, tady už je po šanci a teď nastane doba temna spartianskýho. Uvidíme, jestli to tak opravdu bude. Každopádně vy jste ještě, když se zastavím u těch střídání, byl proto, aby na hřiště vedle sebe šli jak Kuchta, tak Čvančara. Místo toho to bylo kus za kus. Ano. Tak stejně vlastně i s Wiesnerem versus Mejdrem. Měl tam třeba trenér změnit i něco z hlediska třeba rozestavení právě ve prospěch Kuchty s Čvančarou? Mně to přišlo, že trenér chce být jejich kamarád a chtěl, aby si zahráli všichni. Ale to v takovémhle důležitým zápase pro Spartu, to prostě nejde. Vyndal Karabce, který nehrál špatně, který za jeho působení měl chytrý věci, je talent, že dal ho pryč, dal Mejdra, který je nerozběhaný. Bylo to kus za kus, já jsem byl přívržencem toho, aby když střídal Čvančara, říkám, tak konečně budou dva hroťáci a jeden nebo druhý dá góla. No šel dolů kus za kus, Kuchta. Já tomu nerozumím, já nejsem přívržencem takového šíleného střídání a aby si zahráli všichni, to můžou dát na tréninku, aby si zahráli všichni, ale ne v takovémhle důležitým zápase. To je i o psychologii, o psychice těch hráčů, který jsou ve hře, který už vědí, který to mají zmáknutý, ty situace, vědí ty protihráče, co už můžou čekat. Přijde tam novej a je tam jak Jiříkově vidění a to byl dnešní příklad. My jsme kolikrát nemohli a říkali jsme trenére, proč jste nestřídal? On říkal, protože jste makali na doraz a byli jste v zápase a když tam dám nějakého studeného, chladného hráče, tak to je hned vidět. A dneska jich tam přišlo tolik, to je půl manšaftu jinýho, takže... A přišlo vám, že by byli unavený ty, co šli dolů? No, nepřišlo, protože Sparta držela taktovku furt, tak nějak to bylo v pořádku, ty si téměř taky nic nevytvořili, Sparta šla do plnej pořád a pak se to
rekrutuje takovouhle fatální chybou. Jak říkám, já jsem ztratil skoro hlas a vůbec tomu do teďka nevěřím, protože vím, co to pro Spartu bude znamenat a pro celý spartianský národ. Jako. Jirko, tebe napadlo, že by třeba Sparta mohla zkusit i rozestavení jako třeba 3-4-3. Proč jsi byl toho názoru? No, byl jsem toho názoru, protože oni hrají na jednoho útočníka, dá se říct, Viking, celou dobu a v momentě, kdy máte Čvančaru s Kuchtou ve vápně, tak je potřeba tam dostat akord při tom postavení Vikingu 5-3-2. Oni stahovali ty dva nejvyšší hráče až na nějakých 30 metrů. Jo. To znamená, že to byla fakt házená. Všichni trenéři říkají, musíš to dostat do strany, nejlíp tandem, prudkej centr po zemi do kapsy nebo na hlavu, musíš mít hodně lidí ve vápně. Mejder nebo Wiesner umí odcentrovat, Zelený umí odcentrovat, mohlo se to posunout výš, jako samozřejmě děláme teďka chytrý po zápase, ale říkali jsme to i před zápasem. Jo? A těch centrů tam bylo málo a musím říct, že souhlasím s panem Vískem v tomhle tom, že jako byla škoda, že ta dvojice tam prostě nebyla, aspoň nemusela tam být celý zápas, ale mohla tam být po 60. minuty. Ten tandem vlastně nějakým způsobem vyprchal na stranách, když jsme se bavili o tom, že třeba Zelený s Haraslínem byli v tom prvním poločase hodně vidět, tak ve druhém rozhodně mnohem méně, pokud teda vůbec. Na pravé straně Wiesner se sice snažil, ale vlastně jako Pešek ten šel rychle dolů, tam se to střídání asi určitě dalo pochopit z nějakých pohledů. Ale kombinačně už to se nějakým způsobem zadrhávalo. Proč ti to tak přišlo, že vlastně ty silné znaky Sparty se o ně nemohla opřít ve druhé půli? I mimo vlastně ta střídání, která zrovna tato asi dávala smysl, řekněme. No, bylo tam několik takových zvláštních nedorazů, který jsem si všiml takový detailů. Karabec dvakrát dostal prudkej míč na pravou nohu, nebyl na to nachystaný. Je to levák, jasná věc, ale nebyl připravený. Jak kdyby byl trošku mimo hru v tu chvíli. Furtelný dostal krásný balon od Sadílka do volného prostoru mezi řady. Nebyl na to připravený. Úplně nevím přesně důvod, jestli ty kluci třeba se začali bát, což ve Spartě se klidně může stát, protože už těch neúspěchů je tolik, že oni vědí, že pokud nepostoupíme, tak přijde kritika velká od fanoušků, od médií, z klubu. Přišlo mi, že vypadli trošku i hlavou, ale především to byly ty změny. Prostě. Fakt, já si fakt myslím, že ten mančaf se zbytečně rozbil. Já osobně bych střídal křídla, prostě, protože i Harasín odešel, Pešek jsem mě nelíbil prakticky celý zápas, ale nesál bych do toho, proč Mejdr za Wiesnera, jako z jakého důvodu. Co teď bude muset dělat Sparta podle vás, pane Vísku? No. Někoho nakoupit, co se dá? Svět nekončí, mají rozdělanýho toho Jankta, ale ten je nevytrhne, podle mě. Kdo by je vytrhl? Když už se bavíme třeba o těch křídlech. Jirka tady významně pokukuje. Ono je to hrozně těžký, já nevím, jestli trh je uzavřený, nebo ono teď sehnat někoho je strašně obtížný. Zase na druhou stranu, já jsem taky říkám, jo, musí se posílit, ale... Nějaký hladový lečák jsem slyšel. Ale kam, anebo kdo? Haaland už je v jiném dresu. Tadyhle ty kluky, na ty nemáme. Na koho vlastně máme? Na někoho šikovného, který ten scouting, já nevím, jaký mají scouting, tam je asi taky rosický, že jo? Tam jsou všichni rosický, takže ať, já nevím, ať místo na severu jedou někam do Brazílie, tam najdou nějaký takový jako Slávie, ať přijedou nějaký jiný typy, protože jim se nedaří, nevím, a u nás už těžko někoho koupěj. Koho koupíte dneska v tuhletu dobu? No, my jsme se o něm bavili, pozor, možná by vám Jirka našeptal. Pozor, proč nechtěli Vlkanovu? Proč nechtěli Vlkanovu? Štírek, frajer, který to umí, má, je konstruktivní, umí dát gól, má hodně přihrávek, je šikulka, ukažte mi ve Spartě takového podobného. Je Karabec, bylo by to zkvalitnění tím Vlkanem, protože ten podle mě jako... Sparta ho měla koupit. Koupila Mejdra
Ale myslím si, že měla koupit Vlkanova. Jako sundej ty růžový brejle, ale řekni nám, jestli by se teda Vlkanova do Sparty hodil. Ne, takhle, já abych nevypadal jako jeho agent, ale mám ho trošku nasledovanýho. Ale nechci mluvit o Vlkanovovi, protože já osobně bych dal čas panu Priskemu v tuhle chvíli. Co dělat jinýho? OK, podle mě možná chybí jeden středák, jedno křídlo, ještě čas, můžou někoho udělat, ale rozhodně bych ten tým nerozbíjel a dal bych mu čas, protože co teď už? Jako teď už musím zkusit vyhrát ligu a pohár, ideálně obojí, a když se to teď celý rozbije, tak vlastně se spáchne do záchodu to, co tam tvořili, to, co ten Tomáš Rostický vymyslel, na co dostal nějaký pravomoce, tak ať to zkusej. Teď je potřeba to zkusit s tímhle týmem, okysličit Jankto, Vlkanova, nevím, jakoby těch kluků zase v české lize moc není. Na druhou stranu, oni nemají cizince, prakticky mají jenom Slováky, že jo. Slávě jde jinou cestou, tak akorát, že Sparta asi zřejmě nemá, nebo určitě nemá ten scouting na takový úrovni jako Slávě. Jo, tak, ale dobře, tak hodil by se tam Vlkanova podle tebe? No rozhodně by se tam hodil, protože už jenom to, že vyhrál v budování deníku Sport o nejlepšího hráče a byl zvolený nejlepším hráčem. Král fotbalových trávníků, tak, abych to nazval poeticky. Má čísla, je to kluk, který... Má data, je důležitý říct data, to je teď moderní. Nesnáší prohry, naprosto jako v tomhle hodně, on nevypadá, on je prťavej, ale on fakt se zakousne. Dokáže být nepříjemný, viděli jste toho Tripiče dneska. Ten ním dá problémy i proto, že to byl takový zlobivec. Vlkanova to dokáže taky. Určitě by jim pomohl. Stejně jako si myslím, že každému týmu v české lize. Proč jste teda pro třeba Vlkanovu nechtěl dojít nikdo jiný než Slavia vlastně za ty peníze, jakože by tam byla nějaká konkrétní nabídka krásové. Víme, že Plzeň, tam byly teda asi nějaké taky hlasy, Baník, tam je taky byla nějaká nabídka, tak, ale Sparta ne? Tak Hradec, byl tam nějaký šum na začátku. Hradec prostě vysadil cenu 1 000 000 eur a nemíní s tím hnout. Takže, rok do konce smlouvy, že? To má Adam rok do konce smlouvy, 28 let mu bude teďka. Je to hodně peněz. To je hlavní důvod. V Hradci to je nastavený tak, že je tam hrozná obava, aby ten tým nespadl, protože v létě bude postavený nový stadion a byl by velký průšvih, kdyby tým šel do druhé ligy na novém stadionu. A odešel Mejdr, odešel Král a Vlkanova je naprosto klíčový hráč toho týmu. Takže proto vedení klubu, pan Jukl s panem Savovem drží tuto cenu, protože ho prostě nechtějí prodat. Tak je otázka ještě, jestli ten stadion skolaudujou třeba i na tom, jako teďka s tím, co se všechno okolo toho děje. Jako, ne, ale ještě je úplně jako jiná debata, že jo, samozřejmě. Ukončíme to tím, že já myslím, že by se do Spartě hodil, že by se mu tam líbilo. Mám pocit, že jo. No každopádně teda, jak si myslíte, že si Brian Priske vyhodnotí teď po těch prvních soutěžních zápasech ten kádr, o kterém říkal, že s těmi hráči je spokojený. My víme, jaký průvan přišel naposledy, když se Sparta rozhodla pro nějakou, řekněme, internacionalizaci a rozstřelení toho, co tam bylo předtím. Teď řekla, že chce jít taky novou cestou. Měla by ještě teda pár jmény posílit, nebo souhlasíte s Jirkou v tom, že prostě už by to bylo moc? Možná jo. V tuhletu chvíli vám na tohleto nikdo neodpoví. Co bude lepší, jestli zabejčit se tadyhle s těma klukama, který musí odčinit tohleto, anebo koupit rychle zmatkovitě nějaký 2-3 nový. Muselo by to být fakt jako podle očí, že jako ten Vlkanova se nabízí, ten Jank to asi zřejmě taky. Nevím, je jich tam už dost, konkurenci tam mají velikou, vidíte, že to k ničemu nevede a už kolikátý rok, já nevím, jakou půjde. Nevím, jaký má rozlosování Sparta, ale nedej bože, aby z prvních tří zápasů nějak třeba dva nevyhrála, jo? Tak už se bude ukazovat i na trenéra. Já myslím, že teď ještě to svede na Hanska s tím golmanem, ale jak nevyhraje trenér teď první tři zápasy v lize, tak už se začnou ozývat řeči a už ti lidi, co ho nechtěli, budou říkat, a to máte za toho zahraničního trenéra, a vy víte, že to takhle u nás chodí. Že hned se bude ukazovat na trenéra
A bohužel si myslím, že asi právem, protože já taky nejsem zas tak až moc přívrženec cizích trenérů, že Sparta má na kvalitního našeho, no. Ale je to potápějící se loď Sparta pro trenéry, protože, jestli počítám dobře, jak 7 trenérů vyměnila teď za poslední rok, nebo za jak to psali, tak to není náhoda, to není náhoda. A vypadá, že už je na řadě 8. No, upřímně řečeno, jako teď jste tady vytečil hodně nostradámovskou teda věštění z koule, ale ještě se nemusíme dostávat až příliš předem, než se cokoliv stane. Teď jenom tady zrovna vidím, že Brian Priske tu chybu zhodnotil tak, že takový kick se občas stane, musíme zůstat silní a jít silní taky do prvního zápasu sezony. Jirko, co soudíš právě o tom, teda jakým směrem by teď Sparta měla uvažovat třeba i k těm posilám? Ty jsi říkal, že by to teda neměla jako úplně rozstřelit. Mně tam ještě přišel zajímavý vlastně moment toho, že hrál teda stoper Sørensen, o kterém jsem si říkal, jako jestli je to úplně správně, že takhle ho tam hází do takhle důležitého zápasu, ale vlastně přistil jsem se sám, že až do nějaký 50. 60. minuty si člověk pomalu v tom asi dobrém nevšiml, že na tom hřišti je, že by nějakým způsobem jako negativněji vybočoval z toho běhu hry, jaký se měl dojem z jeho výkonu. Přišel mi v klidu naprosto. Asi bych od hráče, od posily zahraniční čekal třeba vyvezení balónu, ale hrál první zápas prostě. Jo. Přišlo mi, že to může být posila. Jako je to velký chlap, byl v klidu s balónem, neskazil balón, neměl problémy s nabíráním hráčů, protože Spartě se asi dvakrát, třikrát stalo, že se jim ty útočníci dostali za ně, ale bylo to vždycky z druhé strany. Jo, on neměl tyhle problémy, pokud jsem si teda všim dobře. Takže já si myslím, že v pořádku. Nechtěl dělat nic navíc, aby se do ničeho nenamotal. Chtěl tenhle ten zápas korektně dohrát, slušně, a to dohrál, protože opravdu nebyl v žádném kiksu a ne, že bychom se ho nevšimli, ale to bylo v tom dobrým, že jsme se ho nevšimli, takže já si myslím, že byl opravdu v pořádku a že uvidíme, jaký je fotbalista v příštích zápasech. Já se vás ještě zeptám, když už se bavíme o těch konkrétních hráčích, Dominik Holec v bráně, zvlášť když si ho člověk srovná jeho výkon s protějškem Gunnarssonem. Jirko, myslíš si, že byl taky velký rozdíl výkon obou gólmanů v tom utkání, který byl třeba rozhodujícím článkem? Já si nemyslím, že ten rozdíl byl velký, ale já osobně, už jsem to říkal několikrát i tady u tebe na podcastu, že Sparta nemá takovou kvalitu v bráně, jako má Slávě a Plzeň. Především Plzeň teďka v tuhle chvíli. Ale myslím, že i Mandous je prostě jako klasa. Takže se těch 40 brankářů nasčítá jako by do nějakého společného hodnocení, tak... Já si myslím, a navíc musím říct, že Gunnarsson jako v 21 letech, jestli jsem to dobře načet, tak je fantastický. Opravdu ta jistota, prostě jsme se bavili o střele Mejdra, minuta do konce, sice šla doprostřed na něj, ale on do prstu v klidu, vůbec žádný problém. Jako centry v klidu, sbíral centry na velkým vápně. Jo. Holec měl dobrý zákrok při tom polovlastňáku, nevím, kdo to tam tečoval z Spartanů. Pak měl jeden výborný zákrok, ještě jeden. Ale taková ta jistota, jo, víš, jako mě přišlo toho, i do obrany možná, z toho ne? Gunnarssona to úplně, jako ten tam stojí v té bráně a vidí, že to prostě chytne. Jako, prostě. A možná, že třeba i na obránce, jestli jsi to tak viděl, že to třeba se trošku přenášelo možná, jako mně tam přišlo, že to prostě z toho bylo znát celkově to bránění ze strany Sparty, to tam vždycky smrdělo. Tak je to tam dlouhodobě, už třeba ty standardky, že prostě ten tým s tím má problémy. A to už je podle mě 2-3 roky minimálně. A ta nejistota tam je prostě. Ty rohy oni kopali dobře, jsme se o tom bavili o poločase, ale prostě Sparta z toho měla vítr. A tím, že z toho mají vítr, tak už tam vidíš takovou tu, jako tyjo, jenom bychom to nepokazili. Za mě největší Sparta udělala chybu, že pustili Nitu do branky. Tam se muselo něco stát, protože on chytal famózně. A já jsem mluvil se Spartanama a ty toho litovali nejvíc. Ty kluci, kteří jsou starší,
Siegel, Haša, tyhle ty, tak říkali, pustit takového golmana a najednou chtěli schánět dalšího. Věří tomu holcovi, já nevím, mají Heču ještě ne. No ale pro mě ten Nita byl fantastický golman. Pustil ve Slovácku tenkrát 3 góly, nehrál. Nějak se tam to urazilo, odešel. S tím Vrbou měli nějaký to, ale za mě pustili fantastického golmana, protože ten i dirigoval, ten měl 2 metry, byl pro mě neměli pouštět Nita. No Florin Neca, přece jenom jakože tam se určitým způsobem je kritizovalo to, jakým způsobem rozehrával a občas tam byly i nějaké ty kiksy. Mně přijde, že čím delší je doba od toho, než hrál poslední soutěžní zápas, tak tím větší takový stesk po něm je. Myslíš si, že by to byl takový rozdíl oproti těm možnostem, co tam jsou? Já na to mám takový názor, že Nica je skvělý golman, ale Sparta to z něj nedostala. On se měl výborný zápasy, ale když chytá za rumunský národák, tak to je ještě jiná třída. Nebo ty evropský zápasy ve Spartě, že jo? Už i s tou jeho češtinou, jako jo, on za x let tady vlastně by se nenaučil. Jo. Prostě mně se zdá, že Sparta z něj nedostala tolik, kolik mohla. Ale pořád souhlasím s tím, že výkonnostně byl nad Holcem, Mečou. Uvidíme, co Orel. Hovořili by už jste třeba i o nějakým spartianským prokletí, když se podíváme na ty předkola. Ono to tak opravdu to slovo k tomu skoro pasuje, to prokletí. Ono to asi tak je, jinak se to říct nedá. Oni teď už budou mít z toho hrůzu, strach. Opravdu jo, protože tam se to bude řešit teď mezi divákama, tohle je to obrovský. Znovu opakuju, dokola je to obrovský zklamání, No a čím si to prokletí vysvětlujete, jako tady v tomhle tom ohledu, když už o něm takhle mluvíme, jako že se to na sebe už tak nabaluje za ty roky a prostě... Asi jo, nabaluje se to a vidíte, asi to mělo tak být, no nemělo tak být, ta chyba přišla z čista jasné, jako blesk z čistého nebe, to nikdo nečekal, to museli být, ty příznivci museli být tady u televizoru tak skropený, a že ty hospody, kde se kouká na fotbaly ty lidi, já vím, jak to v hospodách chodí, no, ty tomu nemohli uvěřit. To je prostě opravdu prokletí Sparty, která se tím prochází. Už jsme si říkali, že z toho dneska vyjde, že to je dneska naposledy, je v tom zase a rok bude čekat další. A to je velký časový prostor. Jak vnímáš to spartanský prokletí ty? Třeba teď už se to s nima trošku veze. Ale tam je jeden hlavní problém, a to je kvalita toho týmu nebo práce celého klubu. Protože opakovaně to není smůla. No, jako, samozřejmě jednou se ti může stát, že ti uskočí balón a uděláš chybu nebo nedáš gólovku, ale pokud je to takhle dlouho, od posledního titulu, od poslední účasti v Lize mistrů, teďka od poslední účasti v nějaké skupinové fázi, tak už to prostě je kvalitou celého klubu a hlavně toho prvního týmu. Teda. Je to taky třeba o tom, že Sparta, já nevím, nějakým způsobem podceňuje ten začátek roku, protože ono se to, že nějakým způsobem projevuje jak na začátku jarní části, tak vlastně i teď v těch pohárech na začátku podzimní části. Jestli tam třeba není potřeba dělat něco jinak, nevíš? No já myslím, že je potřeba nastolit nějakou jako stabilitu trošku. Dobře, tu nemají. Tu nemají x let. Proto říkám jasně, i když se stál tenhle ten průšvih, věřil bych Priskemu, zkusil bych to s ním. Stejně zase další pohárový rok je zase jako v traktu. No já si myslím, že ta stabilita, to slovo je důležitý pro Spartu. A to ona nemá a nedokáže ji udělat. A tímhle s tím zmatkovým tím chováním a střídáním ji nezíská. Ona musí vybudovat nějaký silný mužstvo, který bylo kdysi, když byla ta železná Sparta, Haškova, Siglova, Chovancova. Kruci to bylo přece, musí jezdili po zadku.
za Vrby to takový nebylo. Teď potrénovali a vypadají živějíc. Už ne tak fotbalovic, ale nějakou kvalitu to má. Vidíte, kam to zase spláchlo. Je to opravdu hodně o ty stabilitě. A nevím, mně se tak těžko mluvíte, že jsem z toho vyřízený. Tak to taky nějak spláchněte ještě dneska. Já to spláchnu. Třeba přijdete na jiné myšlenky nebo na ještě lepší myšlenky, než jste nám řekl dnes ve studiu eSport.cz. To je už pro dnešek všechno. Já vám moc krát děkuju a děkuju moc i kolegovi Jirkovi Fejglovi. A děkuju za pozvání, bylo to fajn. Taky. No a loučíme se s vámi. Snad i pro Spartany přijde u lepší zítřky, lepší rána, než po tom dnešním večeru. Každopádně my se na vás s dalším eSport studiem těšíme v příštích týdnech. Přejeme všem českým klubům do dalších předkol hodně štěstí a snad Spartu v těch evropských pohárech úspěšnější než letos uvidíme znovu velmi brzo. Mějte se hezky a dobrou noc. Na shledanou.